Ahoj, tak jsem tady zpátky, přesně tam, kde jsem minule skončil, nebo aspoň doufám, že se to nějak samo nehejbe nebo něco, myslím si, že jo, tamhle je ten soupeř, kterýho jsem minule už zabíjel a myslím, že za něj vedla nějaká cesta, jo, tam teďka nejspíš půjdeme. Každopádně, kdybyste náhodou neviděli zase předchozí díly, hraju Star Wars Jedi Fallen Order, hraju to na nejtěžší obtížnost a vlastně je to first feel. Nehrál jsem předtím nikdy, takže všechno vlastně, co vidíte, je prostě můj první pocit. Občas se sice kvůli tomu asi v některých věcech šťourám víc, než bych měl, ale tak to je za mě jediný dobrý způsob. Nechci tu hru hrát třikrát, že jo, jednou sám, jednou někde vlastně streamovat a pak ještě jako si natáčet video o tom, jak jsem strašně dobrý, protože to všechno dávám na poprvé. Mě by to nebavilo a předpokládám, že spoustu lidí taky ne. Tak jo. Jo, tady mám za sebou ještě tu zeď, kterou teď můžu prorazit, protože jsem se minule naučil vlastně tu schopnost protlačení. Prostě můžu pušovat na věci, přemýšlím, co jsou tyhle blikající zelené věci, jako ty dveře, jestli se to taky všechno pušuje prostě, anebo s tím dělat něco jiného. No, než se tu podívat tady za sebe, protože na to jinak zapomenu, vypadá to jako malá cestička a pak uvidíme, myslím, že vracet se mám zpátky na loď, alebo je to nějakou zkratkou určitě. Tak jdem na to, uvidíme, co to je, tam je na borce, zatím nejdu. Jo, a anglická klávesnice, jasně, to funguje. Jo, že zeslabím si trošku sluchátka, protože tohle bylo moc nahlas. Tak jo, tak utíkej, ale a ještě utíkej, a ještě, a co tady, a, aha, ups, dobře, tam se mám chytnout na nášečce. Jo, to jsem v té místnosti, jak jsem tam byl původně vlastně, jak mě to tady učilo dávat právě ten push a říkal jsem si, že když tady vylezu, tak tamhle se můžu zhopnout, tamhle chytnout a tamhle je nějaký echo aspoň. Ale byl tady soupeř někde náhodou, mám pocit, že tady chodil takový ten robot, jak se mu dalo vyšťouchnout z těla nějaký to jádro. No, já doufám, že nespadnu, ale trochu o tom pochybuju. Ne. Jo, přesně tak. Dobře, je kudy teďka zpátky, tamhle je zase nějaký robot. To je to ono, je to ono, jo, jasně, tady jsem začínal, takže to můžu jenom také běhat do kolečka. To zní fajn. Když tak si dám rest u meditečky. Oh, dobře, teď mě to vyneslo skoro nahoru, krása. Kam bych se tím měl zhoupnout, pokud to nejde tamhle, nebo můžu šplhat nahoru na tom laně? Můžu se rozhoupu víc? No, já se můžu rozhoupat pořádně. A... Uop. Ne, já stejně nezletí. Sakra. Tak možná, jestli to půjde rozhoupat trochu do strany, nebo něco takového, bych se fakt chytnul tam za tu... Jak to nazvat? Tuhle tu divnou věc, materiál, nevím, prostě tam, kde se dáš plhat. A super, tak jo, takže takhle se to asi má jít, proto je tady. Was deliberately destroyed. I can still feel the hate of the act. Broken artifact. Teď jsem nad tím, kde jsem byl původně a tady už asi nic dělat nejde, předpokládám. To byla jenom secret cesta pro bonus. Zřejmě. Tady to světlo pode mnou, to je checkpoint, jasně. A klouzečka po tý jsem přijel minule z kratky, takže tady mohu dolů. Ještě si tady teda doplním životy, zvláště si mám jítáme na toho robůtka.
čtyři možnosti, jo, mám tady tři různé věci, které svítí zeleně, čtyři, tamhle ještě nějaká. Co to je? No nevím, proč to vládně bliká to zeleně, takže předpokládám, že se s tím dá něco dělat. Tak se měli jedno z toho by mělo být tahle věc. Ne, to není nic použít. Světelný moč na to nějak nefunguje, zdá se. Proč je to zelený? To ono? Je to ono? Zelený available. Mimochodem vypadá to jak druhá část tam od toho za tím robotem teda. Request a hint. No. Right, we're gonna need more than the wind to move that sphere. Right, we're gonna need more than the wind to move that sphere. More than the wind. Jako já už jsem dával jako... Force jakože na nic nedělá. Zajímavý. Jako tato je dobře, když také svítí. Tam jsem vlastně měl dát další kouli, tak možná to je prostě zase nějaký pucle a potřebuju sehnat buď druhou kouli, anebo tuhle dopravit možná místo sem tamhle. Oh, jo, dobře, on už po mně jde teďka. No, uhyb jinde. Quick, help! I need help. I need a stim. Proč nefunguje najednou tu puše? Já nějak nechápu, kdy ho mám vlastně na něj použít. Předtím se stačilo stát blízko u něj. While in the puzzle space, jasně, prostě by mi dá nějaký hint potom, to je mi teď jedno. Tohle budu moc pak pušnout tam do toho, ale... Tak, ale uhybej. Prostě nefunguje nějakýho důvodu. A teď! Když jsem to padal, jsem vyskočil na něj. Dobře, tohle vypadá jako, že tady mám teda z toho hodit další kouly. Tady nic zajímavého nevypadá. Kdyby taky ta koule tady mohla jezdit okolo. Takže co, takže ten prostě dáme pro tu kouli? Asi. Že jinou tady nevidím. Jasně, zavře se mi sice cesta nahoru, kterou už jsem ale prošel. Teďka prostě stačí pušnout a kouli dáme do ten... Dobře, tamhle to nic neudělalo, ale tohle se mi otevřelo a tamhle vyjel nahoru nějakej... Co to bylo?
Udělalo to někde cestu prostě nahoře teďka. Se jdem podívat nejdřív nahoru, protože na to spíš zase zapomenu. Aha, tady je místo na další kouli. A tam můžu jít dál teda. Tyjo, tamhle místo na spoustu koulí, koukám. To jsem asi v nějaký hodně hádankový sekci teda. A proč tohle vyjelo nahoru teď? Co mám dělat tady? Teď asi nic, co zatím. Přijde mi jako, že teď tady nemám dělat fakt nic, že prostě to dál a... Aha, tady to začal foukat vítr. Takže stačí tam něco schodit a ono to začne možná tady jezdit a vyhodí to tam nahoru tu kouli, to uvidíme. Nechci skenovat BD, tady nějaký nápisy na zdech. Jo, tady pře, tady se dá šplhat. Tady se dá spadnout a dá si všechno, takže si prostě jdeme líst. A koule. Ok, super. Takže jsem si hodil dolů kouli další. Takže si teda skočím a potřebuji podle mě poslat tady to dokola, jak tam teď fouká ten vítr, protože by mě to hodilo nahoru. Tak, teď je tady, že jede tou jamkou, kterou by měla jet. Nevím, jestli mám ještě zrychlovat, podle mě se rozjede sama teďka. Kvůli tomu větru by měla, uvidíme, jestli to fakt hodí až tam. No, už jede, hop, leď. A dobře, zastavila tam, OK. To je samozřejmě dobře, jako hopá to tak. Jo, ona tady má takhle udělaný důlek. Že kde má zastavit, takže teď bych jí měl stačit, když pušnu takhle rovně. Tamhle tady a něco to provede. Okay. Zvedu to nahoru, ale tady asi nemám co dělat zase, jo. Že mám jít že se mi otevřeli další dveře. Pip, pip, pip. Co jsi našel? Vítězle, jak už tam bylo taková hromada. OK, super. Jo, tady je zase nějaký nájezdek na kouli. Tam je koule, aha, nahoře. Takže se ještě vyčistím. Drýle, jinak to neuvidím vůbec. Jo, sluníčko, aha. Co to co mě? Šlo mi svítit sluníčko do očí, to je super. Tak ale vypadá, když mě to svítit, mi spíš fouká do očí. Si zatáhnu jenom. Kousíček žaluzie, tak, lampka to je lepší. Tak jo, takže co tady? Tohle jsou ty dveře, co jsem u nich předtím byl z druhé strany a potřebuji něčem odblokovat, tady se dá vylíst nahoru. A tady se dá prosekat někam dál. Samozřejmě nevím, co z toho mám dělat. Se podívat nahoru ještě. Je ta koule, to bych asi měl odblokovat, nebo si to aspoň myslím. No jo, tady je zase foukáček, jasně, jenom protože to je slepá ulička pro zapnutí větru. A moment. Tady už jsem byl přece. Nebo teď jsem zmatený, já mám pocit, že tady u toho foukáčku už jsem byl a přes tohle jsem přece skákal dokola, že tímhle se to jenom rozhoupalo a pak se šlo dál. Ale zároveň, jo jasně, já jsem přišel tudy a přeskočil tam nahoru. Dobře. Dá se to nějak
nějak rozbít, nebo aby to rozbilo tam ty dveře? O, výborně. Tak jo, tak to bylo zřejmě to, co jsem s tím jako měl udělat. Takže nejen, že to odrazilo vršek dveří, ale ještě z toho vypadla koule a to bych si potřeboval dostat tamhle, anebo teda jí případně jako prorazit. Jo, super. Tak jo. Hnedka mám kouli navíc, no, co s ní teď? Tu bych měl vyhodit tam nahoru, tam bylo další místo, takže tu bych potřeboval dostat sem. Jak to udělat? Na to bylo tady dokola se to dalo projet, myslím. Jo. Takže musím obět celý kolečko s koulej. Super. Ono jí to přehodilo až do konce, takhle super, jsem se ani nemusel jíst, třeba spíš tamhle. Tak doufám, že neobjede někde úplně jako v době, ale měla by se sama zastavit tam, kde je potřeba zhruba, nebo ne? Jo ne, ona tady teď bude lítat kolečka. Aha, takže já ji tady potřebuji zastavit, to je dost dobrý, to se mi líbí. Perpetuum mobile. Samozřejmě síla větru, ale... Vypadá to vtipně. Tak. Spadneš tam sama nebo tě ho šťouknu? Stalo se ještě něco někde? Takhle, teď to vypadá jako, že mám jít sem, pokud na to jde skočit, ale... Jinak jako nevidím, že by se změnilo cokoliv v té místnosti, tak uvidíme. Může se bavit fakt jenom sem. Ok. Další koule. Ale to je v tom výtahu, to jsem ve výtahu. Potřeboval jsem do výtahu. Nebo potřebuji tuto kouli ještě někam přesunout. Podle mě spíš potřebuji tuto kouli poslat tady dolů. Tady se něco stane. Otázka je, co se teďka stalo. Dobře, tady v okolí nevidím rozdíl, takže zpátky předpokládám, že v původní místnosti se asi něco změnilo, ale... Ne? Co se stalo? Proč se mi zavřely dveře? Že bych si tím zapnul vejtah nahoru a teďka prostě šlápnu na tohle, ono to jede, okej. The Zephyr went to Kashyyyk. Awesome. Cordova mentioned someone named Tarful. A Wookiee chieftain. They were old friends. Think he's still around? There's only one way to find out. We have to go to Kashyyyk. Kashyyyk. Jo, vlastně zase jenom opakování, co se dělo, to se může časem hodit samozřejmě. Čekaj, taková tma. Si jdím někde do podzemí zase. A nechal jsem tam teda kouly. Už tady když tak další koule na aktivování vytahu, kdybych chtěl někdy zpátky, protože cestovat se tady přes ty bonfire nedá jako v Dark Souls. Že bych se prostě teleportoval, což by mi přišlo takové jako fajn urychlení, ale zase chápu, pokud mají taky zpátky jinou cestu než vlastně vodně, tak dává smysl. A tohle jsem dojel jinam ještě. To fakt tu zpátky jinou cestou než původně. Jasně, rest určitě, protože jsem měl braný dva, ty dvě estusky, dva stimpeky od robůtka. Did we just open the way for the Empire?
Open the way. Těžko říct. Tamhle to by... Jo, počkat, ne, tady už jsem byl, ale tady byly kozly přece. Nebo ne? Já si teda myslím, že tady původně bývaly takový ty kozy. Tam je borec s raketometem, to mě bude určitě štvát teda. WTF? Jsem jako šlápnul na nějaký spouštěč, nebo se jenom dostala grafika víc ke mně, nebo... Teď jsem mírně zmatený teda. A jako ty víry samozřejmě budou fajn, že na ně asi budu moct na ty soupeře nalítávat trochu. Nebo aspoň doufám. Tamhle je truhlička. Tam jsem určitě nebyl v truhličce, tak to zkusíme nejdřív tady, jestli můžu fakt nalítat, jo. Ale... Ne, to... granát, OK. Já jsem chtěl prodolovat a nějak to nešlo zase přes asi jejich textury, předpokládám. A krása, když Dark Souls se dá rolovat skrz každýho, no. Ne. Třeba odpálit samozřejmě raketometříka a ty soupeře na dálku a pak si to až vyřídit s těma na blízko. Zajímavý, že když mě vidí, jak to nejde. Jo, tohle to ještě šlo, jestli se nepletu. Já si první vyřídím s těma raketometříkama, až pak začnu. LOL, to je hustý ty rakety. Já už vím, proč slyším pořád zvuky raketama do městí. Pojď. Uj. Kde pak ta raketa skončí? Spadne někam? Uá, to je super. Zase hra si trochu hraje sama se sebou. A já bych na ní asi měl teda jako doskočit a prostě ho jít ještě sejmout. Aha, ne. Já tam chci nahoru, ale teď mi to nejde z nějakého důvodu. Tady. Au. Stim, now. Nějaký kou. Getting a strange feeling from this one. Ancient Zepho gathered here. I wonder why. To
kam skočil ten Stormtrooper s tou raketou. Tam vyskočím, mohl by se odpálit sám ideálně, ale... Možná právě udělal. Fakt se odpálil? Že já ho teď nikde nevidím. Bude tenhle ten asi. Oh. OK. V tom případě já si chci jít pro tu bedínku určitě tamhle. Tam by se měl jít nějak dostat, když tady teď jsou tyhle ty proudy. Asi skokem odsud, když to ze spoda nešlo. Dobře. Lightsaber. Tamhle jsem šel předtím, tamhle odsud jsem přišel. Otázka, má tady cenu něco jako dělat ještě? Nebo mít prostě dál? Máme ta rampa, vypadá, když tam mám jít a doskočit tam tady nahoru k checkpointu. Uložit si to a jít dál asi nejspíš. Meditate. Chci restovat. Hapka s tím peky. Teď tě nebudu muset zabíjet znova, to zní asi dobře. Skill mě určitě zajímá, nevím proč nefungují tyhle tlačítka při zmáčknutí myši na poprvé teda, ale evidentně fungují klávesy docela fajn, což je dobrý. Ne, automatický nechci, to si spíš chci zvyknout, abych to odrážel já. Co jsem si to chtěl dát, tyjo? Jdeš starých na další vzdálenost, tohle za dva skill pointy, ten dopad, to ne. Special lightsaber, tak to už tam bylo původně, že bych si prostě zvýšil ty životy. Cože bylo tohle? Jo, to je to propíchnutí. Tady zmáčknu. Waiting longer to press attack. Stojí to sílu nebo to nestojí sílu? Mně přijde, že mu neubyla. To je dobrý, to jsou věci bez síly, to by se mohlo používat prostě na normální. Trasta, tak to asi vyzkouším, stejně nakonec předpokládám, tady budu mít úplně všechny věci. Jo, akorát ten mizerník tady nefunguje, jasně, tak zkusím takhle. Tohle jsem si teď koukal, znova nepotřebuju a dáme si i ten rest. Jasně, klávesou. Jasně, Stormtrooperů tady nějak ubylo, mám teda pocit, no. Snižovat si na to zase nebudu. Jenom je to zvláštní trošičku. A proč je tam ten výduch? Tam můžu jít nahoru. Počkat, tady jsem šel předtím, teď bych mohl jít na nový místo, možná ještě nějak. Já se pořád zapomněl koukat na tu mapu, no by mě to asi ukázalo. Jasně, tam jsou naprasklý dveře, tady jsou naprasklý dveře. Tam je taky něco zeleného, kam budu moci jít. A on mi to stejně neukáže, kam tyhle ty věci vedou. Jenomže je tady něco zeleného. Au, aha, drží se přílí. Ještě něco? Aha, ok, takže dvakrát reflektnout a potom dost... On se začne nějak přehřívat a vyboukne nebo něco takového asi. Akorát teď jsem si ho nemohl naskenovat a je a někam jedu. Tady už jsem byl. Protože tady jsem určitě byl. Tamhle je borec zase s nějakým kulometem, ale tady to mám dole ten svůj checkpoint. Tady jsem si otvíral zkratku, no.
Takže fakt jdu prostě zpátky teďka. Jo, tady mám ještě ale zelený místo, kam můžu. Tady jsem se slidnul tadyhle odsud, takže jediný, co teď ještě nemám, je tadyhle to otevřený, ale tam se teď zpátky nedostanu, protože klouzečka. Asi teda, no jasně, na klouzečku nahoru prostě nemám šanci jít zatím. Takže v tuhle chvíli se půjdu podívat tady na tu zelenou barikádu dolů a pak... Já jsem se mi to zapoklouzeč, takže já asi ani tam vlastně nemůžu. No, dobře. Máme si tady uložení, vlastně můžu jít doplnění životů, protože prostě jsem zase v jiný lokaci, nic mě to nerespavne a kousíček životů mi chybí. A teď to místo... Vyřešeno. OK, jenom jsem správně, jo, tamhle něco na prore... Jo, tamhle ty dveře, jasně. Bych na něj radši skočil. Já vím, že mě najdeš. Zase slyším ty divný zvuky, no. Výborně, tohle byl ten pokročilej. To je super. Tam na to je potřeba ten skomplink zase, takže... Tady fakt jenom tohle. Prostě nevidím, co tam je u chvílu. It's a giant Zepho statue. Kind of thought there'd be Zepho stuff inside. Bidi bidi, kde seš? Vím, že pípáš, ale nevidím kde. Jsem slepej? To odběh tak daleko, nebo? Ne, tady je. OK, takže jenom běží a ukazuje mi, kudy mám jít. Dobře. Vypadá upgrade, jaký? Skomplink? Skomplink? You're right, I think I could replace yours with this. Let's get you fixed up. No, takže teď se dostanu na všechny ty lokace, co mi to psalo, že potřebuji skomplink. How's that? Wanna try it out? Slice panels to access new areas. Takže tady, jo, tohle je přesně ta červená věc. Takže tam slice. Tak na to skočí, udělá... Jo, jasně. To je takový to, jo, já vím, co to je to zařízení, jak měl R2D2 ve filmech, jak tam vždycky strčil takový, že z něj vyjela taková ta divná věc, začal s tím utáčet a ovládal tím úplně všechno, že prostě najednou se napojil na vejtách, zastavil drtičku a prostě... Jo, jsem si jistý, že jsem Jedi, jenom občas netrefím pery. Co ty, budeš střílet? Tadyhle je další neskomplink, super. Jasně, jo, takže to musím si potvrzovat, že to chci dělat, aby asi kdyby tam byla nějaká... věc, kterou nechci, tak... Jako udělalo mi to místo pro Volaran, ale když to tady jezdit tohle a navíc je to modrý, když na to můžu používat slow, tak asi. Ale je. Jako na to bych mohl asi, jo, já na to bych mohl tohle vyskočit, pomalit se to u mě nahoře nerozmázlo o ty blesky nebo co to je a dáme potom přijít. Dobře, začneme tady, tady se má prostě přeběhnout.
bylo bude stačit, nebude. Zajímalo, když to prostě skočím. Jestli mě to jenom vyveze nahoru, ale můžu dostat mázky a tam budu. To je jedno. To je jasně, tady můžu být ten komplink, nebo tady někdy byla ta bedí, ale tady je super. Mantis. Už se mi zobrazí, nebo pořád ne? Lol, tohle je dobrý bug, jakože se mi nezobrazuje Mantis. Outfit v pohodě, pončo. Outfit to je stejný, že jo? Bílý van utočí se Mantis. A tady ten nahoru asi má. Tam ani nic nejde. Takže jdeme zase použít. Nohou. Na tuhle tu věc si taky pamatuju, to jsem stál tam a tohle zkoušel na to vyskočit, jestli se s tím něco nedá dělat. Tak jdem no. Tady byly nějaký krysy, jestli se nepletu. O, ty jsi tady. Jo, jasně, já jsem se teď jenom dostal zpátky sem k tomu checkpointu. Což je mi skoro jedno, jenom to chci asi zase uložit. Já nevím, jestli mě to vlastně může vrátit před třeba zisk toho z komplinku, no. Rest ani nepotřeba, půl hápek to nestojí, by se mě tady respavnuli znova zatím, i když podívám se nejdřív, kam chci teda jít. Protože teď se mi otevřelo se s komplinkem něco. Jo, ono to bylo tady hned vedle, tak to určitě nechci. Respawnovat, protože to bylo tady někde, tady len za mnou a pode mnou a tady dole, že jo, jo. You gotta slice this door. Oh. That was quick. It was quick, yo. Oh. All right, then. What was in there? No, it's a bit okay. Tohle to zní jako ta věc, co tam mlátí, prostě. Ne, krysy nepotřebuju. Tady bylo něco, že jsem potřeboval. Že jsem říkal, že tam zatím nemůžu. A tam je teď něco zeleného. Do těch zelených věcí teď přibývá, jak se přibývají ty skilly docela. Takže... Tady teď prostě můžu jít asi. A jak se jo, tak se oddaluje vlastně nejkolečkem. Možná to udělá zkratku sem nahoru, nevím. Já potřebuji zpátky na loď pomalu, ale tam pořád asi nemám úplně jak. Nebo tady jde přes tu skákačku, jestli to jde projít teoreticky. Jestli tohle není klouzečka, tady kousek ode mě a tam přes ty krysy, tak tady ta skákačka by mohla fungovat a dostal bych se zpátky přes ty plošinky. Ale tady stejně teď teda chci nejdřív sem a podívat se, co se mi tam otevřelo, když je to zelený.
Tady teď nechodím s pozdějšíma hápkama. Ne, ono jo, jasně, ale to je zase, protože Slice to se. OK, vyřešeno. Mě to trefilo, a co teď dělá tenhle černý droid? Co ty? Já vím, že tady se můžeš proslajsnout, to stejně chceme určitě udělat. Ale... teď si nejsem vůbec jistý, kam zase jít, teda jo, aha. Dobře, už jsem si jistý, kam jít. Jednak XP, jednak checkpoint, to určitě chci. Do not concern yourself with a missing artifact. I'll deal with it personally. Nejsem si úplně zase jistý, jestli chci restovat, jako už mi chybí stimpek, když si tam plný hapka budu mít druhej. Asi jo, asi tady to je lepší v tuhle chvíli. A teď jenom potřebuju sem, jasně, tady zbylo spousta stormtrooperů. Řešeno, víc hápek než před restem mám, takže se to vyplatilo. Teď co, tohle to se dá, ne, to je jenom to světýlko. Takže prostě asi dál. Co mapa, co mě teď ukázalo, jo, jenomže to on rozkoumaný a nějakou červenou věc, to znamená, že to nemůžu použít, ale něco tady ještě je. OK. Už se to rozkoumalo tímhle, ne? Jo, prozkoumalo tadyhle. Tam je dál, že to nemám a tady mám mít po nějakých věcech líst. Jo, po tomhle tom se můžeš plhat, OK. You know any jokes, PD? I don't know. Why? Classic. Classic, jo. Nebyl dobrý, no, samozřejmě. Jako tyhle pasáže jsou občas takový tematický, občas zajímavý, že jako se člověk dostane přes nějaký takový jako parkourový věci někam jinam, kde předtím třeba nebyl. Ale doufám, že toho tam nebude zase úplně jako nejvíc, nebo... A fuk. Tohle se mi nelíbí. Jednak jsem s tím myslím ještě nebojoval, to není ta opice z té planety. Mám s tím menší problém kvůli tomu, že ten checkpoint je teda dost daleko, jako jestli budu běhat tam přes všechny těch asi 6 stormtrooperů, co tam byly, a vždycky vylezu až sem. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Můžu to odručkovat úplně okolo něj, asi to nemá úplně cenu, co tam jsme víc kabely, tam to nepůjde. Bych radši, kdyby tady byl nějaký save point teda, no. Ale tak co, asi to půjdem zkusit prostě, no když tak se ještě párkrát proběhnu. Nic moc teda. Přemýšlím, jestli jsem si to nemohl někde vlastně co ukáže, mapa teď nejde použít. Dobře, co když vylezu nahoru a dám mapu. Proč se mi ukáže... Jo takhle, jasně, jsem šel tady ze spod. Checkpoint a tam je neprozkoumaná lokalita za ním. Jako tu správně samozřejmě, ale... Au, dobře no. Příšerka. No jo no. Asi to muselo přijít zase. Vypadá jak boss. Hmm.
Ajajajaj, to jsem nechtěl. Aha, oni přišli s tím trupři, mi s tím pomoct, jako nebo střílej po mně. Možná když naběhnu dost do příšerku, tak přijdou a začnou jí střílet. Se uvidí. To by mohla být takový taky docela dobrý způsob, jak představit novou příšerku, že ji vlastně zabijou s tom trupři s mojí pomocí. Bere. Tohle se vyřešilo. Tak jdem zase vylíct nahoru, no. Hop. Skoč tam. No, bere. Třeba bude znova vtip. Ne. Asi dobře. Bylo trapný, kdyby ty skripty byly jako ty monology a dialogy. Kdyby byly naskriptovaný úplně. Jako... Příšerka po druhé. A oni se s ní tentokrát střílej, fakt. Spadni, spadni, spadni. A když se s ní střílet nezačnou, co? Výborně přišli noví, ale... Au, teď na mě přijdete najednou, ty v tolika lidech, jo. Dej, kapitán vyřešený, ještě si odpálil vlastním granátem. Výborně. Dobrý, ta příčerka byla fajn, teda že se dala vlastně pak najednou, jak to ukazovalo, ať klika myší, tak jí to prostě odseklo na nějakých hápkách. Skenuji určitě, chci vidět, co to je zač. Jutas. Jutas. Ještě jedna příčera mi tady chybí na objevení pořád. Strike after the Jinkeny a tak, no to jsem samozřejmě dělal. Rapid strikes and unconventional attacks. Co je unconventional attack? Jako třeba, že nevím, udělám buff, nebo jako nevím, poklepu na rameno, nebo jako jestli to má být útok silou, jak jsem ho zkusil pušnout z té skály a ono to s ním skoro nehlují, když mám ten mask už. Dobrý, asi jedno. Nic. Žádná bedínka, žádná další věc na rozbití. Tady jsem nebyl, červený, jo tam jsem byl dole, jasně, tady teď mám jenom neprozkoumanou oblast, takže prostě jdem dál. Větrák. Tam se dá sice určitě jít, ale... Můžu se tam chytnout, pak ho zpomalit? Můžu takhle. Anything less is insubordination. That understood, soldier? Yes, sir. Sorry, sir. Jo, červený, to znamená, já to nemůžu ovládat, ale tady bude pak nějaký most přes, tamhle, když se sklopí tamhle ta věc, na což bude potřeba buď najít nějaký skomplink nebo něco takového, tohle můžu určitě rozbít. Oh, no, no, no.
Ej, tohle jsem nevyzoval, až tomu Steamu. To vyšší doplňování Steamu je fajn, teď na jeden Steam už dávám trochu víc. Je z Complaint? Ne, to není. Řekněte to, teď jsem. Teď jsem se dostal. Jo, tady mám vejtách, ale tam jsem mohl ještě někam jinam rovně, ne? Nebo jsem vylesit jinou možnou cestou teda? Jako tadyhle... Jo, tohle je zkratka, já už to vidím. Tohle si potřebuji odemknout vejtách dolů, tam to je k tomu... Kruhu moci, ježiš, nevím, jak se to jmenuje, to je jedno. Ale tadyhle, co jsem byl předtím, tam asi teda nešlo jít rovně. A... Dobře, zkrátku si chci určitě otevřít. Uvrhnit do tadyhle. Určitě. Ne, to je, tam nechci. Ty vejtách. Zkrátka, pojď. Jo, šortka tam bylo, super. Já jsem myslel, že tam to je zkrátka. A tamhle je teď panel druhý. Healovat se asi nepotřebuju, nebo nevím no, jako mohl jsem. Jak jsem na tom s XPama, a pozná se to tady nějak? Tamhle skoro celý XPL skill nemám. Ale nevím, to je jedno, to zkusit dál. Možná to je chyba. Tady nic není, takže jdem prostě tady naproti. Mapu už jsem viděl, jasně, jediný kam chci jít je rovně. Co je tohle za vojáka? Se nelíbí. Takový černý. Budeš střílet? Nebo budeš bojovat, mi přijde, když má pušku. Mám o Steam Pack míně, o kus HP míně, jdu se healnout. Radši. Já stejně možná umřu, ale... Zkusíme zmenšit pravděpodobnost. Tady ty Stormtroopers by měly v pohodě a navíc je dost možný, že jak odcházejí a otáčejí se, tak to vlastně bude dost jedno. Že mě ani nebudou chtít zabíjet, to se uvidí. Cestě mám, ale to je tak všechno. Jo, ještě jedný na tři, no. Měl za chvíli končit, už budu mít dlouhý video pěkně. Nic gun, jasně, že jsem gun. Tady nic není za mnou. Tak hop na něj. Bez děla. Au, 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 au. Au, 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 co to... Co to bylo? Teď ani neletěl náboj. Prostě najudělal pof. Ale dobře, na tohle se evidentně dá bude muset jít na blízku, protože u toho střílení běhá, takže odrážení moc nefunguje, ještě tam pouští nějaký granáty. To vypadá jako zatím nejtěžší nějakým jako Stormtrooper nebo něco na ten styl, co jsem viděl. Tady vejtachy, tady vejtachy. Potřebuji co nejblížit, na ně rovnou skočím. Now. You're dead.
friendly, aren't we? Just wing me. Oh, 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 oh. Stand against me. To není dobrý. Na tohle fakt asi nesmím tolik odrážet. A zajímavý, že ten puš je takový jako krátký, teda, nebo... Jakože ho to nehodí vůbec daleko, já bych čekal, že ho to chytne a hodí ho to z té plošiny. Pak chápu, že to ukazovali jen tak jako na prostoru, že je spíš nějak, no ne zpomalení, ale... Že je to jen tak posun nebo kousíček. No, a... Fuj, mě ještě trefil. A třeba, že bys přesto přešký, třeba řekli v textu, že to potěší vždycky. No pojď, to je super, že jste míň. Úžasný. Au. Help! Au. Jo, jasně, že to bolí. A blesky ne. Dobře, tohle je docela těžký Stormtrooper. On spíš sem lama teda, ale... Vždycky po jednom hitu jako někam strašně rychle uskočí, uhne. Že na ní vůbec nemůžu dát sérii těch útoků. Same type from Braca. A purge trooper. Their only purpose is to hunt Jedi. Are the Inquisitors coming? It's possible, but we're far from Braca. They might think purge troopers are enough. Or they could be stalling you on purpose. Stay wary. OK, tak to chápu, jestli jediný cílem je lovit Jedi, že to je speciálně proti mě udělaný. Commander ještě k tomu zasnout. Jasně, jít na blízko. Jozi do strach nebyl Stormtroopers. Jakože oni pak do toho vlezou taky asi, no. Ale jemu to teda nic nedělalo, to vypadalo asi jenom klasický, ne Purge Trooper, ale Stormtrooper. Okej. No, super, můžu kromě zpátky někam, tamhle je... Prostě, jo, tam můžu běžet a tohle je co? Jo, tam se nedá jít zatím, takže potřebuji skočit tamhle přes zeď. Co mapa? No to jasně, mapa mi jenom říká, že tam nemůžu a že mám skočit přes zeď, OK. No, tamhle se to dá prorazit nahoře. Tady to nevypadá, jako kdyby šlo, jo, tam je, aha, jasně, tam je nahoře pro vás, který když nějak oddělám, nebo přitáhnu, nebo prostě spustím, tak tady bude přeskočit. A tohle vypadá jako klouzačka, a tam je to vypadá jako buď checkpoint, nebo nějaký, jako, ho opět jen. Jo, checkpoint, okej.
je fajn, že nemusím znovu na Stormtroop, na Purge Trooper. Skill point available. Co tady máme dál? Nic novýho to vypadá. Si asi prostě zvětším ty životy. A nevím, ty bojové schopnosti zatím používám strašně málo, což je samozřejmě moje chyba, ale... Nevadí. Možná kdybych na toho Purge Troopera dával ten overhand, takže já se bojím, že mě u toho střelil, no. To má strašně dlouhý nápřah zatím. Uvidíme, tohle se mi líbí prostě hapka, možná si pak zvětším i force. Jo, to si musím potvrdit, jasně. Šup, šup, pryč. Ještě pryč. Rest nepotřebuju, plný hapka. Jo, a pro tenhle díl to tady zase zapíchnu, ať nedávám na YouTube pak 5-hodinový video nebo něco takového. Stejně si budu dát asi nějaké odusy dělat v oběd, OK. Tak jo, takže pro tuhle chvíli se zase všichni mějte. Předpokládám, že ještě dneska se sem vrátím a budu pokračovat dál. Tak, ahoj.